Čau, vítám vás tady u dalšího videa. Dneska, to bude takový trošičku vážnější téma. Jo, nebude to nic jako, že bychom si tu měli nějaký auta nebo závodili, jo, to děláme vždycky. Jsem tady sám a nevím proč, ale nevím, jestli jsem sám, jo, jako, nebo a jestli tam jestli třeba tamhle Pája, který je teďka pryč, takže nevím, neslyším jeho názor, můžeš napsat do komentářů, Pája, jestli tohoto video vidíš. Já si myslím, že teďka poslední dobou, jo, to takový poslední týden, ta tvorba teďka, prostě co děláme, jako na YouTube, tak já nevím, mně se to moc nelíbí, jako ten minifilm, ten byl v pohodě za mě, ale nevím, od Edy taky ty kupu Benny z auta, děkuju, že jsi tady vydal video, zase po nějaký dlouhý době. Mám natočený, mám natočený dvě videa se Sevíkem. Jo, se bych je zpátky v kruhu, ale ani jedno video není dobrý a já nevím, mě se prostě nechce vydávat, jo. Ani stříhat nic, podle mě to prostě není dobrý. Jedno video bylo o tom, že jsme se prostě připojili na tuning sraz. Jo, normálně to bylo hromada lidí a já jsem si říkal, jo, bude to super, uvidím prostě, jaký to je být na tuning srazu a tak. Jenže ono to zase tak dobrý nebylo, protože všichni se tam do sebe vůrali, že a skončilo to přestřelkou. Takže vlastně by to bylo, kdyby se připojil na random public, jo. A jako viděl jsem tam pěkný auto, se bych si jako to věděl asi úplně stejně skoro. Máme to v plánu úplně všichni, a i jako Nuget tam byl s náma. Eda tam nebyl, Eda byl až dneska v tom videu, co jsme točili dneska, to taky podle mě není jako nějaký, jako jsme prostě závodili, jak vždycky, víš co, jako na. Mně se to prostě nelíbí, jako o čem to bylo. Nevím, čím to může být, ale se víkend to nedělá. Máme tady UFO na Mučidaru, no a prostě pište do komentářů, jo, co byste chtěli, abychom jako dělali. Říká jako hodně na YouTube. Prosím všichni, kdo vidíte toto video a sledujete nás, jo, tak napište prostě do komentářů, co byste chtěli, abychom točili. Jo, můžeme se třeba vrátit tam do starých časů, když jsme ještě streamovali a byly to samý hejsty, jako. To klidně. Jako mě by to ani nevadilo, ty hejsty. Už mi to celkem chybí, dlouho jsem to nedělal, že jo. My jsme dřív hráli pořád tohle hejsty, tam jsme to streamovali, to si pamatuju. Nebo The Forest. Taky jsme to hrozně dlouho nehráli. Taky, jo, můžeme natočit. Jo, ta úspěšná série, jak byla, jo, kupu auta z updateu, to už nebude. Ale pozor, blíží se Halloween, chtěl bych udělat něco o tom, že prostě kupu auta jako na Halloween, který rockstáři přidají. Už se to blíží, takže teďka by se možná hodili nějaký ty hejsty, ať potom na to mám prachy. Možná si koupit jako s klukama potom, víš co, kdo to bude mít hezky vytuněný. Už se na to mega těším. Já asi vím, jaké auto budou ale vypadat, protože jsou každý rok stejný a už jsem hrál, že jo, už mám nahráno na GTAčku jako rok a půl, takže já vím, jako na online mám rok a půl, na streamu, tak to už je přes 6 let. A já už vím, jak ty auta vypadají. Pokud to podsadají, já zase budu stejný, nebudu tady ještě nějaký nový. No takže, ale nikdy jsem je netunil, jo, nikdy jsem je jako nekupoval, takže tam právě budu překvapený. Stihneme to zatím, ano. A ne, ani nevím, co bych chtěl řekl. No prostě napiš do těch komentářů. Jo, co chcete, abych to natočil, jo, tak tady máte nabídku třeba nějakou. Můžeme točit skill testy, troll boxy, stunt racy tamhle. Potom co bychom ještě mohli točit, ty hejsty, jak jsem říkal, nebo něco s tím, jak jsme točili s Edou, jako to prostě ty závody bylo to auto, klidně. Když jsme to ale točili, nezvedlo se to moc. Ale klidně to natočím, že jo? Znova, to je lepší už. Tak taky můžete ohodnotit mého Mustanga tady, se mi to moc líbí. Jsem se dlali tady kolik víc, jak jste. Já se přiznám, já se ho chci glitchnout, jo, aby byl jako rychlejší. Ale mi nikdo nechce pomáhat s tím. Prostě nikdo. Já bych potřeboval, aby prostě někdo mě sehnal nějaký video, protože já jsem to zkoušel, se prostě najít na YouTube a kouknout se na video, jak je to glitchnout. Sebík ten má angličtinu tou supru, že mu jezdí stokrát rychleji, než by měl jet, normálně. A takže kdyby se glitchnul toho Mustanga, že ho tady toho co to taky, to je, prostě nebudu používat už jiný auto.
To bych ho zařadil jako moje nejoblíbenější auto prostě v GTAčku, tak je to Porsche. Jo, jak jsem teďka se tam poslední dobou hodně jezdím. Ale to by se změnilo, kdyby ten Mustang jo, měl být i výkonu prostě, strašně pomalý. Ale bylo by to mega dobrý, kdybych ho potom jako když mluvíš co. Já bych klidně do toho narval i 20 milionů jenom kvůli tomu, aby to bylo jezdilo rychle se tam ještě Porsche, víš co. Strašně bych to chtěl. Jako on grip má dobrý, občas to uklouzne, ale jako drží to na silnici dobře. Až na tom videu, když... A to jako vypadá to celkem dobře, ale... Třeba někdy mi to vypne mě to motory, tak to někdy, když jdu v autě. Nebo to dělá fakt jenom z toho helikoptéru. No to ukazuje na tu budku. Ale mohli bychom to tam zkontrolovat, jak to tam vypadá, jestli tam náhodou něco nezměnilo. Zvuky? What the fuck? Jo. Pává UFO. Že už tady UFO nemáme. Ale... Uvidím se, že tady něco není. Když se tady něco neukazuje. Auto nechám tady asi. Tady se mnou nikdo není na frence, takže doběhneme sem a podíváme se. Tady asi nic nebude, co? Tady nic není, tady to přeběhneme. To ukazovalo na tu střechu. Nebo třeba to bude vevnitř, jo, něco tam. Ukaž. No, tady nic není, ale zase je mlha v tom GTAčku to. Teďka taky jako prostě ve halloweenský to období, nebo prostě taky to podzimní. Je pořád mlha, je to mega hezky. A... Co tady vevnitř teda, něco tady je? Není, halo, prosím. O tomhle to vím, to už tady bylo dávno. Co to je za tyč, nebo co to je? Tady je zase nějaký? Hej, no to tlačítko. Bylo aj tam dole v tom palu, jak jsme točili ten film. A bylo to tam na té věži. To si pamatuju, já jsem do toho střílel, když jsme zrovna... To bylo vyštěný, tak jsem do toho vyštřílel. Ale přesto to teda taky svítí. To bylo to tady vždycky takhle ta tyč. Nebo ten sloup, nebo co to je. Nevím. No. Jdu, pryč. Tady nebudu. Tak, jak bylo to téma videa, napište si teda do komentářů, jo, fakt všichni, si napište prostě, co chcete, abych točil, pokud se vám líbí nějaký komentář, tak to lajkněte a ten komentář, který bude mít nejvíc lajků, jo, určitě se tamhle like a je třeba, kdyby odpájá to, jo, prostě, a do čeho se mi bude chtít, tak to natočím. Jo, napište si klidně, jakou hru, jo. Potom, co v té hře dělat, takovýhle věci. A budem to natáčet. Kolik je hodin? To ještě se to ucho spawne, ne? Když ho odejdem pryč. Taky by se mohli natočit s nějakým Doomsday Haze. Taky mohli být dobrý. Tam svítí ten maják vzadu. Jo? To si nemá. No a to už asi všechno, už tady k tomu nemám moc co říkat. Jo, toto video jako o něčem jiným jako není, že tady jsem o tom nějaký auto, tak jako tady k tomu něco říkám, že jo. Za ten vůčel jsem prostě jenom, aby tady nebyla černá obrazovka. Jo, abyste mě neposlouchali. A je něco viděli, tak jsem chtěl ukázat to UFO. A třeba klidně od dalšího updateu, tak se můžeme hodně věnovat těm prostě halloweenským věcem, víš co. Můžeme točit hororovky, můžeme tam v GTAčku se hrát slashera, pokud nevíte, co to je takové tam to. No, vlastně taková hra na schovávanou, by se dalo říct. Tím, že je tam jeden prostě jak kdyby vrah,
který se snaží ženy zabít a je to maskama, že jo. Tak je to celkem sranda. Už se hraje to s kámošema. Nebo jako, může to klidně hrát, nevím kam. S nějakýma random týpkama, ale je to lepší s kámošema. To by se dalo natočit. Už nic jiného nenapadá. Ale prostě si pište sami, co chcete. Aby se vám to líbilo, aby to bylo dobrý. No nic a se s vámi tady loučím. Jo, bylo to kratší to video, já nevím, jak dlouho to bude mít, 10 minut, nevím. Nekoukám se, jak dlouho točím. A uvidíme se u dalšího videa, který třeba bude už prostě podle vás, co jste chtěli, tak už to video třeba bude. A jo. Tak zatím. Čau.